Jsou tady. Řekl jsem všechny tři, protože pak by mu to v autobuse někteří vyčítali. A ještě bratři Jáhnové, František Beníček a Martin Rumíšek. Bratři a otcové, veliké pán Bůh zaplať. No a úplně na závěr. To je asi třetí závěr, že? Tak už opravdu na závěr poděkování otci Antonínu Štefkovi, hlavnímu celebrantovi. Otče Antoníne, pán Bůh zaplať. Otec Antonín je jmenovec tohoto místa, jmenovec svatého Antonína, tak jistě rád přijel, je hrdým nositelem toho jména, takže veliké, veliké pán Bůh zaplať. Klidně můžeme zatleskat. Pán Bůh zaplať za boží slovo a možná otec rektor semináře by mohl jednou větou třeba něco o semináři, jak poslouchají bohoslovci. Tak to by musel Martin Rumíšek vyprávět, on už právě 5. udělal poslední státnici, takže už je magister teologie, ale protože semináři působí jako jáhen, tak byl o rok dříve svěcený, tak tady bude mít ještě další jáhenský rok, kde, tak to se doví od otce arcibiskupa den svěcení vlastně spolubratří. A co bych řekl dále, kluci ještě studují, studenti tady bohoslovci, někteří už mají dobojováno, někteří ještě budou studovat do konce června. Celkem semináři je 48 bohoslovců za všechny moravské diecéze, tedy za naši diecéz je 17 ve všech 5 ročnících, za brněnskou 19 a za ostravskou opavskou 9. Kromě toho jsou tam ještě 3 z Ukrajiny, z diecéze Stry, kteří se připravují pro ten východní rýtus jako řeckokatolíci. A co je takové pozbuzující, že letos bylo přijato 5. června na přijímacích pohovorech do teologického kondiku za naší diecézi 13 studentů. Předtím ještě za brněnskou 6 a za Ostravu 1, takže dohromady tedy 20 studentů za Moravu a 9 je z českých diecézi, takže 29, což by po dlouhé době zase bylo více studentů, většinou to bylo kolem 20. Ale určitě to je cesta vítězrání, čili to je počátek povolání a je to 6 roků, teologický kondikt 1 rok a 5 roků studia na fakultě a duchovní formace v semináři. Ale když tak tady vidím spoustu rodin, maminek, otců a dětí, tak si myslím, že právě to, co prožíváme každý den, jakýsi zárodek toho vztahu k Ježíši, který je tak důležitý pro každé povolání. Víte, všeobecné kněžství máme všichni skrze svatý křest a papež František nás burcuje, abychom vyšli na periferii, jedne se uzavřít do kostelu na poutním místě, tady je fajn, ona je tady nádherně, ale žít Krista v tom každodenním všedním prostředí a jak třeba v postní době řekl, on, ačkoliv byl bohatý, stal se pro vás chudým, abyste vy zbohatli z jeho chudoby. Jak byli šokováni ti bezdomovci třeba v Římě, když měl 77. narozeniny papež a svého almužníka poslal na ulici a říká, tam pozbíre nějaké bezdomovce a pozví na mé narozeniny. A mezi nimi byl jeden Čech, také jeden Slovák. Naslouchal papež jejím příběhům a říkal, ano, je to kříž, který nesete, ale já se za vás budu modlit. Takže křesťanství je žítá láska. A myslím, že tady, když to děti mladí poznají, tak mohu zatoužit také, pane Ježíši, já se ti dávám dispozici. A možná také modlitba rodičů doma za kněze ve farnosti a za nová kněžská povolání. Já jsem to nechápal, když jsem byl maličký klouček, a tak jsem si myslel, že maminka tu modlitbu nějak prodlužuje. Ale pochopil jsem později. Takže díky opravdu za to, co děláte pro svůj duchovní vnitřní život, své rodiny, své farnosti a opravdu buďme s otevřeným srdcem pro Krista, který v tichosti si volá mladé lidi, aby mu svůj život zasvětili v kněžství, v řeholním životě a taky podotýkám ve svátostném manželství. Chce mít odvahu a postavit život lásky na Kristu, který je vždycky pevný v těch slibech, které člověku dává. Ale abych toho nemluvil hodně, takže díky vám všem za toto krásné společenství. Budu vás nosit ve svém srdci, jsem vděčný za to, že mi rodiče vybrali křestní jméno svatého Antonína. On jistě velice přesažný pro mě, ale opravdu děkuji za to, že je pozbuzením inspirací pro můj každodenní křesťanský i kněžský život.
Takže díky vám a přijměte na závěr mé finské požehnání. Pán s vámi. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Bůh radost a sláva všech svatých, ať je vždycky vaší radosti a ať vám žehná. Amen. Ať vám dá sílu žít podle příkladu svatých, abyste věrně následovali Krista a sloužili bratři. Ať vás na přímluvu svatého Antonína vysvobodí ze všeho zlatého. Amen. Ať vám otevře své věčné království, ať se ve společenství svatý stane i vaší slavou. Amen. Požehnej vás všemohoucí Bůh, o Otec, i Syn, i Duch svatý. Amen. Jděte ve jménu Pána.